Dobré ráno, ve spolek je 5:56. Yes, a já už jsem nějakou hodinku vzhůru, ale snídala jsem. Sledovala YouTube možná. Anyways, dneska je opět pondělí, kalendář má Ondra. Já se jdu připravovat, že jako za půl hodiny mi je bus, no, takže by se to možná trochu hodilo. Okay, see you soon. Čus. Já zdravím dnešního vlogu. Je právě 10:08, krásně vychytal ten čas. A mě se ten přepol za mnou, ale to vydržíte dneska. A ptáte se asi, proč jsem doma, když je 10 ráno, že? Jsem doma prostě. Jsem doma. A mám tady žvíkačky. Ne, jsem doma. Jsem dneska na testech. Bo mám pozitivního doma. Takže jsem byl dneska na testech. A do toho mám ještě jakoby, tak jakoby lehce jakoby příznaky. Takže jsem doma. Bo jinak bych šel má do školy, že? Ale takhle jsem doma, takže... Takže tak teďka zrovna jsem vychytal takovou tu super chvíli, kdy je mi dobře. Ale jinak jako je to také, že lehce napítal. A už tě bolí ruka, jak ten telefon držím, takže... Já nevím, že mi dneska kalendář, ty si já nebo Nelly. Musím napsat. Až takhle mám ještě natočím. Už jsem ještě nejedl. A... Ještě jako cílka. Ok, tak já se vám ozvu. Ok, tak já se vám ozvu. Potom někdy asi během ne. Ahoj. Teď pustí televizi. To zajímavé, tam bude, doufám. Doufám. Teď pustí televizi. Ať tady taky něco je, že? Pustí na mé televizi. A se pustí něco na YouTube, to ještě musím vymyslet. Vyřešeno. Ahoj. Ok, já jsem právě přišla ze školy. Jedeš? Je asi 14:40 něco a já jsem ty hodinky. Na 0:03. Aha. Přišla jsem ještě ze školy. No anyways, dneska mám zase kytaru, takže já vám ukážu, co jsem na kytaru nejvíc. Yes, yes. Tak se vidíme pak. Čus. Je. Něco mám po 16:00 a já jsem se za těch 6 hodin moc úplně nepohnul. Vlastně od té doby, co si viděli poslední můj záběr, tak jsem jako jenom ležel v posteli, čuměl jsem na televizi, pospával jsem. A kdykoliv jsem vstal, tak jakoby jsem toho moc neudělal, bo prostě... Není síla dneska. Ale zkusím si potom k večeru udělat asi možná zbytek tematiky. Uvidíme, jak moc mi to půjde. No venku už, nevidíte, venku už trošku padá tma. Je tam mlha. Což je právě zajímavé, já jsem si myslel, že sníží, ale nic, ale tam jenom mlha. Tak nebudou sněhuláci, co už. Dobrá, tak se zatím mějte krásně. Čau. Zdravím po třetí z postel. A před chvíli mi volal Hany, že jestli bych si mohl sjet dolů, vítám, až mi zavolá, že mi něco chce dát, tak uvidíme, já tuším, co to bude. Bude to krásná fotečka naší matikářky.
Takže tak, takže změna, nejsem tady už jen tak. Vidíte pláčky. No, pozor, změna stavu. Píšeme se zo. OK, mě už skončila kytara, tudíž nějakých, myslím, 17.54, že jsem se nepletu, podívám se radši na ten čas. 17.50, já to nikdy neodhadnu. A teďka jdu do Alberta, musím tam něco koupit. A pak, jelikož Ondra je nemocný, jakože, spíš se nemyslím, že z toho bude něco velkýho. Doufejme, jsme nahrávali ten cover, máme natáčet videoklip, děcka! Ne, nebudu dotáčet videoklip v lednu, ale vůbec, zapomeň. Ale songu vydáme tak či tak před Vánocem, ale i kdyby ten videoklip měl být nějak splácený. Takže já jdu teďka do Alberta a pak Ondrovi nesu jeden obrázek, co si u mě nechal, že mu ho mám dneska vzít a konec dneska ven nešel. Takže jdu do Alberta, půjdu se podívat na náměstí, tam byla nějaká hudba a uvidím, no vezmu vás sebou, so, let's go! Mám klíče? Jo, asi jo. Jakože, ne, nebudu lhát, vůbec se mi mě nechce chodit sama. Jině, ty vole sluchátka, abych si poslouchala své songy, co já vím. A poslouchala bych se své písničky v mém playlistu. Mám tam samé zajímavé žánry a všechno. Všechno většinou je pop, ne K-pop, pop. Ale mám tam i jeden K-pop. A to Dana Nine White. A to jsem si stahovala jenom tenkrát kvůli Ani. Hlavně kvůli Ani, protože nás nakazila, takže jsem to díky ní stáhla. Ne kvůli ní, díky ní, době jsem to řekla. Omyl, pardon, jestli se na ní díváš. Co to melu furt? Já jsem dneska je nějaká úplně... Dneska nevím, dneska mám blbej den, nechala jsem doma powerbanku, nechala jsem doma sluchátka. Takže se nemůžu poslouchat své super duper písničky. Mám ještě málo peněz, takže už vidím, jak jsem Albert úplně pochodím. Musím se spočítat money. A vůbec mi teď mě nechce chodit samotná, ale tak... Taková procházka na vyčištění paměti, pročištění, why not? Jenom bych radši jistila sluchátkama. No nic, uďme se pak. Chodit už moc lidí. Takhle tady stojím, jo? Tady to mám schované. Is it he or no? Ah, is it he? Let's go. Let's go. Ano, pusinku, tohle mě chtěla. Láska moje. Láska as fuck. Já jsem půjde v plánu, co? Já jsem plánu, že jsem kdy plánu, že taky budu něco rekordovat, ale přijde ten výtah ke mně, vole, a jsem tady. It's your Janetka. Ah, danke schön. Can you give me something with Janetka? Ah, taky od Janetky. Behind the Janetka. Je, děkuji Janetce. No, nemáš zač. Děkuji. Dostal jsem pití. A ještě jídlo, ale tam teďka neukážu, takže pití na fotečku, a tam taky neukážu. Člověk sotva odejde, počtám si potom ty vole vůbec. Člověk sotva odejde od Ondry a málem se tady přezabije na těch ledech. Co tu jsou ty malinké ledy klouzavé, fakt. Bomba, eňo, ňuňo. Uá, já necí. No nic, já si pojď někam do města, jak já jsem jedu za hodinu a čtvrt mi jede autobus. Nejen co mám dělat. Napište mi do chatu, co bych měla dělat, i když. Vlastně nemá vůbec smysl. Čo? Jinak update. V pátek točíme jenom záběry do videoklipu. A do kina jdeme až v pondělí, protože v pátek se hraje 3D v 5. Ale Ondra nemá rád 3D. Takže musím jít v pondělí v 5 na 2D. Už je pozdě. Že on je tak vybíravý, že jo? Strašný toto. Nepochopí člověk. Já na výmobil, že jsem byl už na moc vysoko, takže... Ryb. No takže půjdeme do kina až pondělí další, takže to vidíte až v... Toto je kolikatý vlog? 9. je toto, 10, 11, 13, 14, 14. mi se nepletu, jo? Takže to vidíte nejspíš v 14. vlogu, takže jo. Ale určitě já se budu ještě informovat. Mhm. Čus, čus. OK, no už jsem přijela autobusem. Už jdu domů. Teďka bez zastávky. Svoji procházku jsem ukončila už 7:45, teď mě nevidíte. Už 7:45 jsem šla si pro věci, no jako do půl, a na půl jsem odcházela a šla jsem na bus. A
jsem doma. A teďka nevím, co budu dělat, actually. Otevřu si kalendář, to jsem dneska ještě nestihla. A budu se, budu se učit fyziku na zkoušky, takže vidíme se asi doma v učení fyziky. Čus. Bude asi 11 hodin. A já budu spát. Jo. Like. Odběr. Zvoneček. Komentář. Sdílet. Už to znáte. Tak. Ahoj. Ok, let's go. Je. Už docela pozdě. Mám mokré vlasy stále takové na polo, takže to omluvte. A já jsem říkala, že se ozvu doma, že? Jak se dělám fyziku. A no. Ok, už je. Já je na pozdě. Doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte nahodit like. Of course. Odběr se zvonečkem. Můžete toto video sdílet všem svým kamarádům, ať se kouknou na naše vánoční vlogy, protože teoreticky brzy od tohoto vydání vychází náš vánoční cover. Přemýšlím, kde vůbec vyjde ten cover, to je jedno. Takže tak, takže brzy i cover novej po roce. Yes. Takže jo, můžete jít na náš Instagram či na náš Discord server. Můžete napsat něco hezký do komentářů. A jestli nemůžete, protože vidíte, že jsou komentáře vyplé, tak se omlouvám, já za to nemohu, ale YouTube nám po každém vydání videa vždycky ty komentáře deaktivuje, že nám je vypne a musíme je znovu zapínat. Takže prosím se nedivte, že nemůžete nic psát do komentářů. Když si toho třeba všimnete, můžete nám to napsat na náš Discord server, pokud tam jste. Ale my z toho většinou všimneme, bo mě nemalý, já si to většinou všimnu potom, co to vyjde. Takže tak. A zítra se uvidíme s mým kalendářem, který zítra vám zase zpěv. Třeba vás ten, třeba vám tentokrát naučím o něco více. Ok, takže uvidíme se zítra v úterý. Takže dobrou noc. Přeji všem. Olej, kapitáne.